musíte brzy dodat. A už je tam osmička, trojka, čtyřka, čtyřka, pětka, Tesco tým, to není špatné, na to, že jste letěli dnes poprvé. Na to, že jste letěli tak daleko, to není špatné. A pojďme se zeptat, Johnnyho Bravo, jak to vypadá s Teskem tam dole, v pedoku? Vypadalo to, sami jste si mohli všimnout, že to vypadalo, jako kdyby upadla důchodkyně po cestě z nákupu. Já se samozřejmě budu zajímat, jaká byla cena, výsledná cena toho na nákupu a zdali se jednalo o nějaké...